Vítám vás u dalšího videa, já jsem Petr a tohle je nová generace chytrých hodinek Samsung Galaxy Watch. Dnes vás s hodinkami seznámím a ukážu vám 10 věcí, které byste o nich měli vědět. Chytré hodinky Samsung Galaxy Watch přichází ve dvou různých velikostech. Obě verze se pochlubí dotykovým Super AMOLED panelem s rozlišením 360x360 pixelů, přičemž ta menší verze má 1,2 palců a větší je pak ještě o desetinu palce větší. Displej se už tradičně pochlubí nádhernými barvami, výborným maximálním jasem a dobrými pozorovacími úhly. Nechybí ani rozšířená zpráva zobrazení, která je na hodinky poměrně nezvyklá. Jemnost a responzivita displeje je srovnatelná s tou na telefonech. Super AMOLED panel se tedy Samsungu opět povedl na jedničku. Kromě toho, že hodinky můžeme ovládat tedy dotykem přes displej, tak se tu nabízí ještě jedna možnost. A to v podobě otočné lunety, která řadu chytrých hodinek od Samsungu už vlastně dlouho určuje. V porovnání s předchozím modelem jde otáčení lunety méně stuha, jako by snad byla promazaná olejem. Nechybí zde ani uspokojivé klikání lunety při otáčení. Nově také na vnitřní části přibyla čísla. Lunetě a displeji tu pak ještě sekunduje dvojice tlačítek, a to Home Button a Back Key. Prostředí hodinek má na svědomí operační systém Tizen Wearable OS ve verzi 4.0 a v základu tu k žádným razantním změnám vlastně nedošlo. Stále tu tedy máme přehledné prostředí, ze kterého se jedním dotykem můžeme dostat do menu, zprávy souboru, nastavení a nebo si přečíst notifikace. Mezi předinstalovanými aplikacemi nechybí prohlížeč, galerie, počasí a samozřejmě se také nezapomnělo na celou řadu cviků v rámci balíku Samsung Health. Hodně se mi také líbí nová možnost přidat ty nejpoužívanější apky na jedno místo, což značně zrychluje a zjednodušuje přístup. I přesto jsme se ale dočkali několika úplně nových funkcí. Mezi ně třeba patří domovské aplikace Samsung Flow a Samsung Pay. V Galaxy Watch najdeme i několik nových ciferníků, které vypadají výborně. Můj osobní favorit je tento, který se mění v průběhu dne podle času. Některé funkce jsou pak nově přehlednější. To platí třeba pro kontakty anebo také pohybové aktivity. Zde se pak vedle měření tepu nově objevuje relaxační funkce dýchání a monitor spánku. A to ještě není všechno. Hodinky se totiž také nově dočkaly integrace osobního asistenta Bixby. Bixby je ovládán hlasem a po oslovení Hi Bixby se ho můžete zeptat na aktuální předpověď počasí anebo třeba na nejbližší kavárnu. Jen je teda škoda, že v současné podobě umí asistent zatím jen anglicky a korejsky. Nové aplikace a funkce se dají stahovat už přímo z hodinek, ale podle mě je výrazně jednodušší a přehlednější používat mobilní aplikaci Galaxy Wearable. Zde najdete rychlý přístup ke všem informacím o hodinkách a také do obchodu s apkami a ciferníky. Kapacita baterie u menšího modelu je 270 mAh, což je standardní průměr, se kterým budete dobíjet po jednom až dvou dnech. Větší varianta hodinek se ovšem dočkala pořádného upgradeu a nabídne obří baterii s kapacitou 472 mAh. To už je opravdu pěkná dávka šťávy, která slibuje až týdenní výdrž na jedno nabití. Hodinky pak dobíjíme už standardně bezdrátově. V základní výbavě hodinek nechybí ani velká odolnost. Hodinky z nerezové oceli tak disponují voděodolností 5 atmosfér, jsou odolné i vůči prachu a splňují vojenský standard MIL STD 810G. Rovněž se mohou pochlubit certifikací odolnosti IP68. Samotný displej pak chrání ochranné sklo Corning Gorilla Glass DX+. Soběstačnost byla vždycky jednou z hlavních předností hodinek a jinak tomu není ani letos. V základní výbavě tak nechybí Bluetooth, NFCčko a Wi-Fi. Na cestách navíc přijde vhod i zabudovaná GPSka, se kterou se prostě nestratíte. A aby těch senzorů nebylo málo, tak hodinky jsou ještě vybaveny barometrem, gyroskopem a výškoměrem. O výkon hodinek se stará dvoujádro Exynos 9110 a 768 MB operační paměť. LTE verze hodinek bude mít 1,5 GB RAM, ale pochybuji o tom, že se tahle varianta bude prodávat i u nás. Potěší také 4 GB interní úložiště, se kterým si tak do hodinek můžeme stahovat apky, ciferníky, fotky anebo hudbu. Tu si pak můžete poslechnout přímo z hodinek, protože tu nechybí ani hlasitý reproduktor. Tak tohle je nová řada chytrých hodinek Samsung Galaxy Watch. Výrobce tu vlastně v kostce jenom dolaďoval to, co známe z předchozích řad. A za sebe musím říct, že především úpravy v rámci systému a funkcí se tedy rozhodně povedly na jedničku. Kdybych si měl vybrat, tak jdu spíše do té větší varianty. Ta je jenom o 500 Kč dražší a navíc se pochlubí větším displejem a větší baterií. Do komentářů napište, co si o Galaxy Watch myslíte. Nezapomeňte nás odebírat a sledovat na Facebooku a na Instagramu a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa.